No a já zdravím i rozmilé váhy a bohužel to, co jsem avízovala v té ranní kávě, protože jsem měla takovou potřebu vás na to připravit, je skutečností a je to skutečností samozřejmě i v případě vah. Teď mě napadá, jak tady sedím na tom sluníčku, jo, že jsem se měla něčím přepudrovat, protože se určitě budu lesknout jako psí ty oči, když se koukáš. Od 6. to znamená teďka od tohohle toho období do 13. bych doporučila váhám, aby tvořili, psali, sochali například, ale pro boha ty svoje díla se nesnažili udat, prodat, někde protlačit a podobně. Nechte si to na Indy, nechte si to na pak a snažte se teď tvořit, protože ty planety jsou víceméně velmi nakloněný jakoby přenosu těch velmi silných emocí do nějakého jiného subjektu, tedy do sochy, do obrazu a podobně, ale rozhodně ne na druhé osoby, protože ta hmota, do které vsunete ty emoce, nezareaguje, tedy respektive nebude tam ta zpětná vazba, ale člověk, který je na tom vlastně podobně jako vy, po té emoční rovině, ten ano. To znamená, neřešte nic s úředníky, něco, co by bylo třeba závažný, a neřešte závažný vztahový záležitosti. Co se týče toho předání té energie do té hmoty, tady se to netýká automobilů a takových věcí, protože jestliže předám energii do hmoty, která se pohybuje, tak se bude samozřejmě pohybovat rychleji, dost možná někdy i proti mně nebo proti mé vůli a podobně. Využijte dobu, která nastane od 14. do 18. zhruba i 19. června, a to zvlášť po rovině vztahový a komunikační a přátelský. Jestli jste teda vytvořili na začátku měsíce nějaký to hezký dílo, tak se ho pokušte alespoň vystavit někomu, ukázat. Určitě by se to líbilo, ale určitě by se to zatím neprodávalo, protože lidi nebudou mít teďka jakoby tendenci chovat se racionálně a po rovině hmotný nějak prakticky. Jo, spíš je to pocitový období, pocitový čas. Úplněk je 20. ten úplněk je ve Střelci. Ta luna tím pádem chce jakoby něco dělat, ale protože to sluníčko je vlastně už na konci blíženců a už přechází do raka, protože hnedka druhý den je potom slunovrat, tak to, co vlastně se ta luna prostřednictvím toho Střelce po té citové rovině bude snažit udělat nebo vykonat, tak bude hodně opatřený už tou citovou rovinou, pocitovou, emoční, takže to rozhodně není praktický úplněk. A nebude to ani praktický slunovrat, protože s ohledem na ty planety, které tam jsou, tak to slunce jede do raka. Ono slunovrat podle mýho názoru už i historicky a energeticky po praktické rovině využitelný moc není. Ale je využitelný duchovně, takže můžeme nějaký rituál spáchat. Ty planety tomu všechny stejně odpovídají, protože tam žádná racionálně myslící planeta aktivní v tuhle chvíli není, a pokud ano, tak kontra. Jo, takže bych to spíš hodila do té umělecké oblasti, hezky si to užijte, zameditujte, zamyslete se a tak podobně. A v tom vlastně pokračujte, protože od 22. do 29. června nastává takový velmi kritický období celého toho měsíce. A to nejenom pro nás jako jednotlivce, ale ono celosvětově, politicky, klimaticky, taková, co se týče takových těch výbuchů mocenských potřeb a ambicí. Vemte si, že vlastně Jupiter, který je tady zástupcem toho štěstí, jako co mi přinese štěstí, tak je ve velmi nepříjemný vazbě vůči Merkuru, který je vlastně ten, který má myslet a intelektuálně se chovat. Merkur sám je ve velmi nepříjemném postavení vůči Uranu, který je takovej rebel a má na starosti i vlastně takový ty karmický záležitosti, čili tam to taky nejde. A sluníčko, který má, je v raku už a má vedle sebe velmi silného Neptuna, který je vlastně vizionář, tak je ve velmi nepříjemném postavení vůči Saturnu. Takže všechny ty vize, které by ten člověk chtěl v tomhletom datu uskutečnit, ať už se týkají čehokoliv, to ten Saturn vlastně v budoucnu vrací velmi kontraproduktivní podobě a může to vracet okamžitě. Takže si spíš dávejte v tomhletom období pozor, spíš buďte na sebe opatrní.
Naopak poslední dva dny v červnu i červen má hezké dny, byť jich má dohromady vlastně jenom asi 6. Tak to jsou dva dny, kdyby šlo relativně dobře vyřešit cokoliv, co je racionální, praktický, pragmatický, soudní například, nebo i různý povolení a tak, nakupování, pořizování drahých věcí, investice a tak podobně. Čili až ty poslední dva dny v červnu, pokud to není třeba nějaký pohovor nebo otázka těch sympatií, které jsou tady mezi tím 14. a 18., tak po pragmatické rovině až poslední dva dny v červnu. Zdravotně by si všechny váhy měly dávat pozor na klouby, a to zvlášť od toho 22. do toho 29. června a na začátku měsíce, potom na dutiny, dýchací cesty, ale i o oči například. Tak, já jdu na štíry, ty budou odvařené.